Já jsem pak strašně příjemně překvapený, jak vypadáš. Huh? No ne, jako když to srovnám s Instagramem, tak to není takový rozdíl zase. It was at this moment that he knew. He fucked up. Díky. No, chtěla bych ti říct to samý, ale nemůžu, protože jsem si myslela, že seš vyšší. Promiň, já jsem nervózní. Já taky, no. Chci udělat dobrý dojem. Víš, čeho se bojím? Že když budu teď sama sebou, že mě nebudeš chtít? Víš, já dělám, že tě poslouchám, ale vlastně myslím jenom na to, jestli dneska... jako jestli to budem dělat spolu. Ne, nebo jako... možná. Pravděpodobně, jo, ale... aspoň chvíli chci působit, že jsem hrozně nedostupná, víš? Ale... už jsem si jako asi tak 10krát představovala naši svatbu. I děti. Takže dneska spolu spát nebudem? OK, budu gentleman. Co si dáš? Něco hrozně levného, abych nevypadala jako zlatokopka. Ty, já se stydím před tebou jíst, mě to totiž pořád padá od pusy. Máš hezký... oči. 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 No, tak teda prsa. Takže dneska jdeme ke mně? OK. Je to tady, co? To... ticho? No, trapný ticho. Muselo to přijít asi. Jo, trapný ticho. Hrozně, hrozně trapný, promiň. Já umím být i zábavnější, ale jsem strašně nervózní, protože se mi fakt líbíš, víš, tak... tohle je dobrý ticho. Chceš se líbat? Jo? Zavíráme, budete platit dohromady nebo zvlášť? Dohromady. Teď jenom machruj, aby ses nemyslela, že třeba nemám prachy, víš? To je dobrý, děkuju. A já dělám, že jsem nečekala, že budeš platit. Takže ani tohle tě nepřesvědčilo? Nepůjdem domů? Ke mně? No jasně, že jo. Jo! Víš, čeho se bojím? Že když budu teď sama sebou, že mě nebudeš chtít?